Potřebujete udělat nábor tak trochu jinak? Máme pro vás bombu. Našlapanou náborovou online kampaň. Vaše náborová kampaň už vážně nikomu neuteče. Dosah kampaní přes 55 000 kvalitních kandidátů. Postaráme se vám o nábor zaměstnanců, použijeme náborový marketing ušitý přímo vám na míru. A to vše bez vaší námahy. Domluvte si nezávazné setkání a promluvme si, co potřebujete. Rezervace termínu obchod@bezpersonalky.com nebo nám zavolejte. Bez personálky. Pracovní portál nové generace.